Konec roku je pro hlinecké turisty už tradičně spojen s jejich poslední akcí Silvestr na Chrudimce, turistickou tečkou nejen pro členy klubu turistů v Hlinsku, ale i pro stovky hlineckých občanů. Letošní 34. ročník byl ústředním klubu českých turistů vybrán jako turistická akce konaná v rámci projektu 100 let republiky a je jednou z akcí, které se konají v rámci oslav 130. výročí od založení klubu českých turistů v Čechách. Pochod se pořádá ve spolupráci s Městským úřadem v Hlinsku, firmou DALU, Lesy České republiky a HKO Žďárské vrchy. Pramen řeky Chrudimky se nachází poblíž obce Paseky u Chlumětína a můžete se k němu vydat odkudkoli. K prameni přicházejí turisté z blízkého okolí, ale i ze vzdálených míst. V loňském roce bylo u pramene rozdáno 1680 pamětních listů a skutečná účast byla ještě vyšší. Vydejte se i vy na toto oblíbené místo tak, abyste k prameni dorazili mezi 10. až 15. hodinou. Pokud si nezvolíte vlastní trasu, můžete se z Hlinska přidat k ostatním turistům. Sraz účastníků pěší trasy je v 11 hodin před základní školou Reslova. Při dobrých sněhových podmínkách můžete jet na lyžích. Sraz lyžařů bude ve 12 hodin u klubovny klasického lyžování na Ratajích. Také můžete využít mimořádné autobusové linky, která odjíždí ve 12.30 ze zastávky před Sokolovnou. Při větším zájmu pojede autobus dvakrát. Už samotný název akce napovídá, že je dobré si k prameni vzít něco na zahřátí a se známými si při této příležitosti připít s přáním všeho nejlepšího v roce 2018. U pramene bude zajištěn prodej medoviny a špekáčků. Každý z účastníků obdrží pamětní list, kvůli přesnějšímu zjištění počtu účastníků si ji od pořadatelů vyžádejte. Na zpáteční cestu můžete využít také mimořádnou autobusovou linku, která odjíždí ze zastávky Paseky u Chlumětína v 15.15. Již po 11. je tato akce spojena s charitativní akcí Novoroční čtyřlístek, která na přelomu roku probíhá na mnoha místech v republice. V loňském roce se u pramene Chrudimky vybralo krásných 22 495 korun a poprvé se jednalo o nejvyšší vybranou částku v České republice mezi 50 podobnými akcemi. Za vybrané peníze se buduje už druhá desítka bezbariérových turistických cest pro vozíčkáře. Vydejte se s kamarády k prameni a přispějte na dobrou věc. Když přispějete 20 korunou, budete mít dobrý pocit, že jste přispěli na dobrou věc a k tomu ještě dostanete odznak novoročního čtyřlístku a kalendář na rok 2018. Je připraveno 1500 odznaků a 2000 pamětních listů. Letos by turisté rádi oslovili podnikatele na Hlinecku, aby na přelomu roku přispěli na tuto ušlechtilou sbírku. Peníze můžete poslat na účet. V Hlineckých novinách bude uveřejněn seznam všech přispěvovatelů s výší příspěvku a na klubových stránkách ve fotogalerii bude zdokumentováno, od koho a v jaké výši byl příspěvek přijat, včetně kopie převodního příkazu na konto novoročního čtyřlístku. Podnikatelské subjekty, které přispějí na konto sbírky a tím významně podpoří tento projekt, budou připomenuty svým logem na plochách turistických značek dané trasy a na prezentačních tiskovinách KČT.